představit vám nejenom sebe, ale i mého kolegu Karla Špačka, protože my tady máme dvě role. Jo? Za odborníka je tady Karel. Chcete vidět odborný dotazy, tak ty bude pokládat on. Pokud potřebujete vidět, jak jsem to vyspal, kolik přidal a tak to budu zjišťovat já. Já jsem tady za toho komedianta. Takže takové technické, souhlasíš? Děkuji Marcel Herbold, to tady dobře znáte, tak ten už tady je po mnohé. Já jsem tady druhý, tak já jsem tady trošku začátečník, ale děkuji za představení. Jestli vidíte na hry, tak asi je už to někde viděli, třeba na radbách. Ale já myslím, že hlavně se budeme těšit na ty závodníky, kterých tady máme nakonec 9. Petr Semerán se bohužel pomluvil, těšili jsme se na něj všichni, ale všichni ostatní tady jsou, včetně mnohonásobného mistra Polska a Slovenska. Takže to byl tedy Richard. Vedle něj si celku logicky usedne Milan Kreitl. Tím dalším je, řekněme, zástupce takové té mladší generace, dá se tak říct, Filip Ocelka. Toho dalšího ano, a její Petr Těžičný. Když se tak na to dívám, to možná bude pít, možná, jak tady máme tu nejtěžší váhu, tak tady máme možná i nejdelšího cyklistů. Tak, patrně nejvíc jste všichni zvědaví na jediného zahraničního letošního hosta, který je Grzegorz Grzyb. Zahraniční, ale my už známe a že česky nebo i moravsky a valašsky, takže určitě nemusíte mít problém ptát se ho i přímo na tělo takzvaně. My jsme pro zlepšení Grzegorze se posadí Martin Karel Kupec. Petr Černohorský, to je další z těch, kteří dnes budou čelit vašim a našim zvídavým dotazům. Jako Petr Černohorský je hodně zkušený městcem a zvůlicem, ale letos tady máme ještě zkušenější jména. Ale k Tučkovi vždycky patří Švajc! Ale tak už není, máme tady Barcelonička. No a Nestor a doyen dnešních, nejenom dnešní rally, besedy a vůbec našeho povídání celkově vůbec české rally Karel Jiráčko. Nechceme k tomu dodávat cokoliv dalšího. Tak, můžete si ji sednout, nemusíte stát. Ještě Máčala a jeho silných Mercedes. Akorát, bohužel nám to nedojíždí, jste třeba runky a třikrát jsme jeli, tak jsem říkal, takové skoro nemá to nikdy, no. Se musí polepšit, jinak už někam nejdu. Tak, jak jste Vánoce provedli dál, povídejte chlapci. Máte před sebou ten mikrofon, zkuste do něj teda. Tak já Vánoce přímo nějak neprožívám, ale tak jsem se snažil aspoň trochu sportovně, to je asi tak všechno. Dopadlo to dobře, koukám, žádná sádra, nic. Ano, letos výjimečně po 2 letech, žádná sádra, žádné bedna. A právě něco na sled, tak jsem si zlomený ruce, zlomený nohy a tak. Tak naštěstí žádné zlomeniny, ale přesně jak si řekl, jako, je to ten přírůstek, kila navíc. Karle, jak tady druhou důchodců? Tak já teprve Vánoce budu mít, protože pro mě vždycky začínají Vánoce, jestli se do závodního auta, tak doufám, že ještě letos taky Vánoce užiju nějak. Na sezónu. Tak dobré odpoledne všem. Já ty Vánoce mám rád, protože vlastně se můžeme doma sejít, celá rodina, ale jinak vlastně k evergreenu Vánoc nebo ke každému takovému volnu, jako
patří, že každý ráno běhám na nějaký kopec, takže pro mě Vánoce jsou vždycky vlastně takový kemp na to, abych vždycky zvýšil ještě jako svoji fyzickou zdatnost. Dobrý večer, odpoledne. Tak já mám teďka zimní sezónu, takže jsme skoro každý den s dětskama na lyžích a trénujeme, protože moje děti budou chtít asi v mých šlepích a začínáme závodně lyžovat, takže když co to jde, tak trénujeme na lyžích teďka. Co Petr Těšinský, jak to s ním vypadalo? Takže dobrý večer. Bylo to vysloveně flákání po sezóně, anebo? Já bych řekl, že právě tak jako ty Vánoce mám rád, to je všechno fajnový okolo toho, ale přesně bylo to taky trošičku to flákání a nejsem zrovna na těchto pojezdech, které se dají jenom do těch rychlých aut, ale do těch pomalých, takže každý kilometr samozřejmě zná a musí to zase Ty auta bude, aby se překonal? Ja na začiatku som chciał všetkých opýtať, čo my som tak samo pripravení na môj rozhovor, ako že mě pripravili. Že mě tu všetci pochopili. No, Olympiáda áno, zastartovala, u nás teraz je atmosféra sukcesu, pretože Kasper Tomášak udělal 3 medaile, takže všetci sú moc zadowoleni. No, vieš, vyzerá to tak, že na vozidle, jak jsme, staráme se jak najviac byť na ceste. Ale na druhou stranu, každý z nás má tu veľkú radosť, jak ide do takého jumpu a do plynu a ide jak powietrzu jak najdalej. Więc zawsze trzeba to troszkę tak dać na wachu, co robić. Albo plyn, albo i pre divákov, albo na czas i dolu. No ja akurat nie do końca umiem to tak zrobić, żeby było len dolu, więc raczej staramy się dawać ten plyn a skakać jak najdalej. Ale myslím si, že třeba to, co teďka ty vzpomínal, ani není tak důležitý, co se těch změn týče, ale důležité je to, že ty soutěže se změnily v tom charakteru, protože dneska mi připadá, že běžná soutěž jsou 3 závody z kopce za sebou, to znamená strašně málo kilometrů. Váha spolujezdců se úplně vytratila, protože ti jezdci to znají naprosto nazpaměť. K tomu si to ještě vylepšují vlastně nekonečným díváním se na onboardy, takže vlastně nedovolí si představit roli spolujezdce v dnešním závodním autě, protože si vzpomínají, že jsme třeba přijeli na tady Škoda Rally, dnešní Bohemia Rally, tak bylo nějakých 41 rychlostních zkoušek, každá jiná. Bylo to rozstavené po celé republice, takže ten jezdec přijížděl na start rychlostní zkoušky, vůbec nevěděl na startu, které rychlostní zkoušky stojí. Dneska vlastně ti jezdci ví úplně všechno, takže ta doba se prostě hrozně změnila a samozřejmě navíc to ještě potrojí ty auta, které jsou samozřejmě neskutečně rychlé, neskutečně technicky dokonalé. Takže ty chyby se dějí ve větších rychlostech, než se dělí tehda. Navíc jsou ty auta bezpečné, tak mě do dneška udivuje, že při tom tempu, co ta špička dneska jede, že to celkem prochází pořád bez problému a držím palce tomu, aby to tak bylo nadále. Rozhovor s Verstappenem, bývalým mistrem světa Formule 1, který Formule 1 přirovnal k elektrickému autu na steroidech. K tomu já nemám moc co říct, jako co se týče té elektroniky, to já asi nevím, jak se k tomu moc vyjádřit, nevím, jestli jako pilot. Já myslím, že Petr Těšinský je velice zkušený spolujezdec, ale za volantem závodních vozů toho nemá moc odježdět, možná jako taky někde po depu. No, spíš během. Tak jasně, ale musíš i ty z pozice spolujezdce cítit, jak se to auto nějak se chová, jo? Opravdu je to ta elektrika na steroidech. Opravdu asi jako nevím, co k tomuhle, co by se nevěděl. Víte, že se zavřenýma očima? Tak trošku. Ne, já jsem totiž jednou seděl v rally závodničce, rozjeli jsme se, zavřel oči, počkal jsem, až bude konec, protože to by nedopadlo dobře. Já si k tomu vždycky si má nějaký hezký čtení a to mě uklidňuje. Filipe, co ty na to? No a jak se ti jezdí v těch moderních autech, kde prostě za spoustu věcí řídí počítač? A já bych řekl, že v té rally to není tak jak v té formuli, protože přece jenom my tam nemáme žádné elektromotory, ale nemám to s čím porovnat. S historikem jsem nikdy nejel, takže to, co říkali tady legendy vedle mě, tak já vůbec to nemám s čím srovnat. Ale co se týká těch aut, co jsou dneska, tak samozřejmě to auto je podstatně hodnější než to, co byly asi auta dřív. A člověk tam potom hledá strašné niance v nastavení a v tom, co ještě může změnit a jakákoliv věc, co uděláte trochu špatně, tak najednou znamená velkou časovou ztrátu.
Takže určitě na tom něco je, určitě ty auta jezdí jako po koleji a za to asi můžeme poděkovat těm týmům, které to vyvíjí, protože je to samozřejmě ta rychlejší varianta, ale souhlasím naprosto s tím, že pro diváka to je mnohem méně atraktivní. Zase pro nás jako pro jezdce klobouk dolů před tím, kdo ten závod jakoby dá jenom těm divákům. Já bych to strašně rád dělal, ale i s těma financema, se kterými je to spojené, tak ve chvíli, kdy chcete dosáhnout toho výsledku, tak se to nedá moc skloubit. Snažím se to jako neustále sledovat, kam se to posouvá, ale pamatuju si třeba, když jsme byli s Karlem Trojanem v roce 2003 z Octavii VRC, tak té elektroniky v tom autě bylo taky docela hodně, no, takže tenkrát ještě byly aktivní ty feráky a podobně, takže si pamatuju třeba první závod před Šumavou, že po shakedownu jako Karel říká, to auto nefunguje, tak s tím musíme něco udělat. No, čekalo se víceméně, než Vláďa Brázdil, který vlastně dělal elektroniku, tak optimalizoval několik aut ještě před startem. Takže na nás došla řada někdy po půlnoci, kdy jako teda tu elektroniku zkontroloval, zjistil, že jsou tam zaoxidované nějaké spoje, celé to propájel. No a ve 4 ráno jsme šli spát, že zítra budeme startovat a to bude v pořádku. Takže taky jako tenkrát té elektroniky bylo dost, potom vím, že se ta cesta začala obírat někde jinde, ale opravdu, jako když sleduju dneska třeba ty podvozky, co zvládnou, jo, tak to tenkrát ty staré DDRCčka určitě neměly tak kvalitní podvozky, jak jsou dnešní R5 a podobně. Historii a současnost, nebo nějaké si porovnání, mohli jsme se pomalu přesunout k tomu, co pánové chystají pro letošní sezónu, co chtějí jet nebo nechtějí jet, co by rádi jeli a co je třeba i mimo jejich, řekněme, aktuální finanční, protože jak jsem tady zazněl, ano, dneska neřídí auto pilot, ale řídí ho peníze. Tak určitě bych se rád zase do rally nějak vrátil. Uvidíme něco, je lehce rozjednané, co z toho bude nebo nebude. To ukáže doba. Každopádně jako záchytný bod je Aleš Máčkala Mercedes a Rally Legend na Barunce. To je váš lajk, my jsme rádi, abyste jel častěji. Tak to bych chtěl taky určitě a kam uvidíme, návratu se nebráním a něco mám rozjednané. Tak teďko to je otázka na Milana, to jsem docela zvědavý, jestli nám něco řekne, že by se vrátil třeba do závodního vozu, protože přece jenom jako, my jsme se těšili, aby jsme rádi viděli Milana zase, který tady jezdil s Kitem, jezdil Super 16 hodně rychle, tak že by třeba se taky pěkně slez, třeba i ten pohár vypadal. Tak jo, pohárový Adam byl pro nás většinou velké překvapení, když jsme ho tady viděli, takže nic o tom oba dva nevíme, takže uvidíme. Ale jinak já už další dobu se věnuju vyloženě vlastně činovničině, to znamená přípravám RZ nebo prostě tady této záležitosti, aby tady ti jezdci mohli se cítit bezpečně na těch RZách a samozřejmě i diváci, takže mám kolem sebe tým vlastně kamarádů, bývalých jezdců, spolujezdců, mechaniků, které pořád to rally baví a vlastně děláme na klíč, dá se říct, zabezpečení rychlostních vložek, včetně prostě stavby té bezpečnostní části a tady toho všeho, takže pro mě je to spíš tady tohle, než nějaké ježdění. Ale jestli někdo o tom ví, že máme něco jet, tak budeme rádi, když nám to dneska řeknou. Tam to připomenout, že vlastně je to taková výjimka těch spolujezdců těch začínajících a vlastně je potřeba je naučit věcí, které v rally jsou nezbytné pro spolujezdcí. Určitě, protože je taková skvělá příležitost, že se tam vlastně sebere jako více těch spolujezdců a předáváme nějaké své vlastní zkušenosti. Není to jako předávat nějakého návodu, jak to dělat, ale něco, čím člověk prošel, protože asi to dřív úplně tak tady u nás nebylo, ale vlastně je tam ta možnost, že si tam všichni to jednou odpovědět, popovídáme o tom, takhle to dělám já, takhle to dělám ty, takhle to dělá on, že vlastně ten dotyčný člověk, který začíná, tak si tam z toho může vybrat nejlepší, protože já jsem taky ten rád si začínal. Takže ja mám veľmi radosť, tak jak říkali, u nás v Polsku tých fanúšikov je trošku menej,
I to jest jedna z věcí, co strašně mi sa líbí, podobá tutaj v Česku, takže ta atmosféra. Więc ja do fanoušików mám tą cierpliwość, mám to, že daje celého sebe i mám to z dvě strony, tak mám pocit. Řekl jsem, že u nás v Polsku też tak je, ale Wiatr jest taki, jak po naszemu też říká, niesubordynowany. To znamená, že říká do niego, stań do sztuda, a oni tak ma to perfekt. Tak, no jest to super bezpieczne. Nie można, po czym říká, tam możecie, a tam jest super niebezpieczne, nie? Także to trzeba zawsze wyważować, ale tak jak říkám, chladnie rozwój jest w tej atmosferze. Czescy kibice Wiatr, że poczuwają, co do nich říká ten vedoucí RZ na przykład, czy jakiś tam security u nas nie do końca. Nie wiem, czy to wyzera z tego, że jesteśmy po Polsce Wiatr agresywni, to jest chyba takie można, no nie wiem, czy agresywni to jest dobre słowo, ale nie umiem innego takiego żyć, ale Wiatr tak do boju. No ale też ten problem u nas i tak w Polsku jest o tyle mniejszy, że tak jak bylo, nie wiem, 100 000 diváků na jakoby na ty divácký místa. A jelikož my jsme byli takový ty skalní fandové, tak jsme se propejtali lesem, chodili jsme kusy pěšky, aby jsme se dostali na zajímavé místa někam jinam. A tam se mi stalo, když jsem poprvé přijel do Finska jako divák, takže mi zaved kluk do lesa na krásné místo. Z pohledu diváka jsem říkal, co tady ty kluci můžou předvést. Skok mezi stromama, horizont teda mezi stromama a bylo to, že to doskakovalo, jako byla tam pravá zátočina a levá zátočina. A říkal jsem, no tak tady musí před tím skokem zabrzdit, jo, projedou jako tu pravou a záhnou doleva. Jenomže opak byl pravdou. Přilít první na tom skoku skočil tu pravou minul, vyznul to okolo stromu a dopadal do té levý, tak jsem tam odsekl do těch 200 metrů do lesa a řekl jsem, tady stát nebudu. Ještě z druhé strany, to znamená, protože on jsem nestačil sledovat, co všechno řekl, protože je to zkušený závodník, ale přiznám se, že jak už jsou stáli, tak ještě na půl ruky, tak se tomu rozumím, tak jenom na půl. V podstatě, my, co jsme zažili ty doby, vlastně, co se diváků, když tak byli vlastně úplně jiné než dneska. Před nějakýma 30 rokama na mistrovství světa, třeba v Portugalsku, jste jel po silnici, když jste měl v rozpisu 100 metrovou rovinu, tak byla plná lidí. Tu silnici jste neviděli. Ti lidi se před váma rozestupovali a za váma se ta cesta zase zavírala. Takže ten nápor těch diváků byl daleko větší než dneska, takže mi dneska připadá, že ta kázeň těch diváků z mýho pohledu smekám před pořadatelema, protože samozřejmě chápu něco jiného, si o tom něco myslet z pozice někoho, kdo za to nezodpovídá, než z pozice někoho, kdo za tuto zodpovědnost nese. A připadá mi, že ti diváci jsou v Česku prostě velmi ukáznění. Víc si myslím, a to se omlouvám třeba, jestli se mýlím, že dřív byla větší profesionalita těch diváků. Když člověk stál v noci na rychlostní zkoušce a hořili tam ty táboráky a člověk poslouchal, ne, že bych chtěl poslouchat, co si lidi povídají, ale tak v tom davu to prostě nešlo neslyšet, tak se měl pocit, že ti diváci jsou hodně profici. To znamená, sledovali, kdy ten člověk brzdí, kdo má jak dlouhou převodovku, jak mu vychází rychlostní stupně. Dneska mi připadá, že si ustoupil mezi diváky, teď tam vytáhnou ty trubky, jak na fotbale, v podstatě závodně ho to vůbec neslyším, tak mnohdy se mi nakonec stane, že se sedl do domu, protože říkám tady v tom kraválu závodní auto, vlastně to, co jsem si přišel poslechnout, to neslyším, takže si myslím, že v tomto směru se ti diváci jako posunuli, ale co se týče té ukázanosti, já předtím smekám a myslím si, že celkově ten tlak na ty lidi, co se týče všech předpisů, že to se tak stupňuje, že z mýho pohledu už se mi to přestává líbit a bojím se to. Ty silnice sami dál. A jak říkám, na Barunce jsme tady prožili, že jsme jeli, že jsme ty diváky vlastně škrtali jim o oděv a bylo to taky zajímavé. No, jsou ti diváci jsou zase vždycky ze dvou stran, já to zase trochu odlehčím, ať to není tak vážný. Je, protože vlastně jsme je poznali, nebo člověk je poznává. Tak, ale to se dá zopakovat jenom jednou dílu, že to už druhý pokračování nikdy mít nebude. No a myslím si, že tam přijede a vlastně, protože tam je několikrát startovat, takže to zná, takže tam stejně přibrzdí, což jsem si hluboce zmínil. Takže jsme tam přijeli na šestku, to se zdvihlo, dopadlo na přední nárazník,
v podstatě v obrovské rychlosti, naštěstí on jako opravdu pár excellent šofér, tak zůstal stát na plynu, takže jak kola sedí na vozovku, tak vlastně to auto to vlastně podtrhlo, takže vlastně to zabránilo tomu, aby se tam točilo dále, ale to auto bylo totálně zdevastovaný, víceméně. Já bych navázal tak na slova, co říkal Karel, jak říkal, že v tom Portugalsku, že když letěli po té rovině, nevěděli ani kam jedou, tak my jsme tohle co třeba zažívali tady na Barnice, když se dojížděl